My klíďo, píďo, říkejte třeba líďo. No to je on. Que pasa? Chci být tvůj toreantor. Zvedám kilabajtů diskuze, milion slov a ty řekneš jenom puf. Večer, když se rapidně šeří, já nevidím skoro, já chytám okatík. Já chci být tvůj romantik, já chci být tvůj Google. A ty řekneš jenom puf. Tak instaluju psy pro tebe z Tesu, modré zesky, křičím ano, něžná 231, volám ti na skip, ale cítím, že to tak necítíš. Cítím, že mačkáš skip. Já, co se natahal megakilabajtů a kamarád píše si nalož tečka to slash, dej si sérii před spaním, tak si dávám biskepsy, sim city, sim karty, sim sny, sem s ním o tobě, sim s ním s kytavou slash. A sestra křičí, neblokuj koupelnu a klepe na enter. Pak nezní zloba, cítím z ní pubertu a já říkám, v klidu, na space se přece vejdem oba. Chtěl bych tě poznat i jinak než jenom z profilu, třeba ze předu. A vidět i jiné tvoje osobní stránky. A protože tvoje vlasy s mojí plochou ladí, já slibuju, že tě nikdy nedám na pozadí. Možná někdy, ale jenom když řekneš ty. A ty jenom řekneš uf. Já jsem pro tebe ten pravý. Já jsem pro tebe ten online. Ty jsi moje bolístka, ty jsi moje lovíska. A tak to prostě je. Já jsem na zastávce stál, já už nechci nelegální kopie. Já chci poprvé v životě tebe, já chci originál. Tak i když čas ukat, já pro tebe naučím se i vovka. Děkuju.